Tak, já vás tu vítám, fyzikální desatero, zní to nebezpečně, ale nebojte se toho, středoškolské znalosti vám budou postačovat. Když uvidíte integrál, neutečte, já vám to vysvětlím názorně. Přednáška, jak bylo řečeno, je trošku delší. Máme na to 2 hodiny, což není v podstatě možné stihnout. Já jsem se rozhodl, že spíše zvolím volnější tempo vzhledem k tomu, kolik se vás tady ukázalo. Pokusíme se stihnout tu první polovinu a pak uděláme druhou přednášku někdy za 2 měsíce. Takže takové jako shameless self-promotion je tohle to trošku, ale dobře. No tak bez nějakých dalších keců, pojďme do toho. Co je to fyzika? Jo, ještě jedna věc. Dotazy na konci, vzhledem k tomu, kolik vás je normálně, když dělám přednášku, tak dovoluji dotazy během, ale jsme se tady překřikovali, tak tomu se vyhněme. Dotazy na konci a dotaz je věta, která má na konci otazník. Jo, prohlášení ne, prosím. Tak, fyzika je přírodní věda, to tady nikoho nepřekvapuje, která se zabývá popisem pohybu. Tohle je ta stará definice. Pohybu a jemu příbuznými koncepty, jako je síla a energie. To jsou ty věci, které znáte ze střední školy. Obecně o fyzice hovoříme jako o oboru, který zkoumá zákonitosti přírodních jevů. To je mnohem lepší definice, protože ne všechno souvisí právě jenom s pohybem. A cílem fyziky je dát nám náhled do toho, jaký vesmír je, jaké má zákonitosti a zdali jim můžeme porozumět. Tady je výčet těch 10 bodů, které sami chci projít. Jak vidíte, nemají příliš mnoho společného, jak vypadá to tak, ale na konci, když přijdete na tu druhou přednášku, tak tam to všechno takhle se to sklapne do sebe. Jo. Tak. Zákonitosti přírody. Já mám rád následující analogii. Když studujeme zákony přírody, tak nás zajímá především, co se stane, když něco. To je spojitost příčiny a následku. Lidé mi často říkají, že prostě to, co se ve fyzice učí, že to není zjevné, že to není intuitivní. A já se vás tedy zeptám takhle jako takovou řečnickou otázkou. Přijde vám intuitivní, že když zmáčknete vypínač, že se rozsvítí světlo? To znáte ze zkušenosti, že ano, ale pokuste se to pochopit komplexně. Co se stane, když zmáčknete vypínač? No, sepne se nějaký obvod a nějaká energie, která tam dotekla od někud úplně klidně několik set kilometrů daleko, rozsvítí najednou nějaké světlo. Vy to nevnímáte jako nějakou komplikovanou záležitost, ale v podstatě to, co se děje těch několik kilometrů daleko, tam se hejbe nějakými dráty, ty vygenerují ten elektrický proud a ten vám rozsvítí to světlo. To není triviální spojitost. Rovněž spojitost mezi nehodou, telefonem a tím, že přijde ambulance. To je pro nás, jako lidi teda z civilizovaných zemí, zjevné. Ale podívejte se na to, jako mimozemšťan. Někdo upadne na zemi, na podlaze, leží teď tam krvácí prostě. Někdo zavolá a přijede nějaké auto a toho člověka odveze. Vůbec jako ten vnější smysl není zjevný. Musíte znát ty jednotlivé komponenty toho problému, abyste pochopili celek. Tudíž fyzikové často říkají, že některé věci jsou zjevné. Nevím, jak moc se tohle je zjevné. Zkrátka, když už tomu rozumíte, tak to zjevné je. Pojďme na ten popis pohybu. A já se pokusím vám ty spojitosti mezi věcmi ukázat tak, aby odteď byly zjevné i pro vás. Popis pohybu a jeho parametry. To je tedy to gro té staré fyziky. Znáte od Galilea, to se učilo nás na středních školách. Galileo zakomentoval experiment, na kterém se pokusil popsat pohyb. Nakloněná rovina a vidíte chyba, kde zkoumal závislost mezi časem a vzdálenosti, kterou kulička na té nakloněné rovině urazí. K tomu měření času používal svůj TEP, což je, řekněme, ne astronomicky přesný nástroj, ale dostatečně přesný. No a zjistil, že ta závislost je nějaká taková, to, že závislost je kvadratická mezi vzdáleností a časem. Co se tady snažím ukázat, je, blížíme se k něčemu, čemu se říká rychlost, pojem znáte. Jde o to, že aby mohl ten pohyb popsat, tak zadefinoval 2 parametry.
vzdálenost a čas. Vzdálenost, způsob měření je dlouho znám a ten čas tedy, jak jsem říkal, měřil tímto způsobem. Čas vystupuje jako parametr systému prostoru a systém nazýváme jakoukoliv soustavu částic, to není důležité. To, co se vám snažím ukázat, je, že zkrátka proto, byste obsali pohyb, tak jsme zavedli dva parametry. Souřadnice tedy jsou polohou třeba na té ploše. Souřadnice mohou být jednodimenzionální, jako v tomto případě, nebo třídimenzionální, když se snažíte najít správné místo k sezení v tomto sále. A pak jsou takzvané tendence, nebo to znáte pod pojmem rychlost. Neviděli jste se tady toho? Když řeknu derivace, kolik z vás uteče? Derivace, přátelé, nenechte se tím zaskočit, představte si to následovně. Derivace je matematický nástroj, který nám umožňuje zkoumat, jak se nějaký parametr vyvíjí s nějakým jiným parametrem. Tudíž, když máte 1/2, tak zkoumáte změnu toho nahoře podle toho dole. Co dostanu, když zkoumám změnu pohybu v závislosti v čase? Někdo? Rychlost. Rychlost můžete zadefinovat třídimenzionálně, to vás asi nepřekvapuje, úplně stejně jako ty souřadnice. Jo, takže derivace, berte to takhle, změna něčeho s něčím. Tak, z této doby také pochází první koncept mechanických hodin, z doby Galilea, kdy, jak jsem říkal, bylo potřeba zpřesňovat to, jakým způsobem měříte tedy vzdálenost a čas. Měření času, to nám jako lidem jde velmi dobře, je to jeden z parametrů, který umíme dnes měřit velmi přesně pomocí atomových hodin, to je vám asi známo, ale ty prvopočátky toho mechanického měření jsou tedy až ze 17. století. Tak, říkal jsem, že těch dimenzí toho problému může být víc. Tady máte, říká se tomu fyzice stupňovanosti systému, máte teda nějakou osu, to je jednodimenzionální problém. Když chcete zkoumat, co se děje, jak se mění poloha v čase na této ose, tak je to zkrátka jeden parametr. Jo? Dva parametry, plocha, tři parametry, krychle, to vás asi nepřekvapuje. Potřebujete na to, abyste obsali polohu nějakého bodu, například P, tak potřebujete tři souřadnice, abyste ukázali, kde je. Tak. Tudíž ta rychlost ve 3D, změna souřadnic s časem. Jo? Proč o tom mluvím? Protože tu rychlost, já vám potom budu chtít ukázat, že právě rychlost je klíčovou veličinou pro to, aby jsme mohli rozvinout ty principy fyziky. Jde mi tedy o nějaké základy. Dostaneme se k tomu, co znáte důvěrně ze střední školy. Newtonova klasická mechanika ze 17. století. Principy, ty zákony znáte, já jenom stručně zopakuji. Zákon setrvačnosti, tělo setrvává v rovnoměrném přímočarém pohybu, pokud na něj nepůsobí žádná síla, demonstrace zde. Zákon síly, pokud na těleso působí síla, pak se těleso pohybuje se zrychlením, které je přímo uměrné síle a nepřímo uměrné jeho hmotnosti. Tohle to je koncept, který já vám potom ukážu názorněji. Já si tady takhle vlezu na schody zatím. Zákon akce a reakce je třetí. Proti každé akci působí vždy stejná reakce. Vzájemná síla působení dvou těles jsou vždy stejně velká, míří na opačné strany. Obrázek opět dole. Toto je to gro té středoškolské fyziky, to, co si každý odnese. Já se vám potom pokusím ukázat, že ač tyto zákony dodnes používáme a jsou základem mechanického měnictví, fyzika jako teoretická fyzika už tento koncept zaintegrovala do hlubší teorie, kterou se vám pokusím ukázat. Pro názornost ještě gravitační zákon. Pravděpodobně jste o tom také slyšeli. Dvě tělesa s nějakou hmotností se přitahují, jo, každý hmotný bod přitahuje jiný hmotný bod silou uměrnou součinu jejich hmotností. Tady je to znázorněno. Tohle je ta středoškolská fyzika, to, na co se vyhazuje u zkoušení, co se dávají pětky v testech. Tak, tady vám ukážu na zrovna demonstraci toho, že ty zákony platí. Lidé mají často problém s představivostí v tom ohledu, že nemůžou přeci platit ty zákony, když jako tady máme to gravitační působení. No tak to demonstrujeme na Mezinárodní kosmické stanici. To, co zde vidíte, je působení síly,
na těleso. A vidíte, že astronaut foukne, teď foukne z jiné strany a těleso změní směr svého pohybu. To vás asi nepřekvapuje, použil jinou sílu. Pokud uvedete ve vesmíru těleso do pohybu tímto způsobem, ve vesmíru není příliš věcí, které by mu kladly odpor, kromě tlaku záření, takže se touto rychlostí bude pohybovat do té doby, že do něčeho nenarazí. Tady to je jasně znázorněno, že v té animaci ta kulička odjede ven. Tady je zase hezky vidět, teda, že působení síly z jiného směru změní ten vektor pohybu. Intuitivní věc. Tak. To ještě bude asi... Berou to, koukám opravdu detailně. Já myslím, že můžeme jít dál. Tam jsou další videa. K té setrvačnosti. Setrvačnost je vlastnost jakéhokoliv fyzického objektu v pohybu. Projevuje se tendencí odolávat změně v tohoto pohybu. Kdo z vás třeba je vodák, tak ví, že když se lodi chce někam jet, je obtížné přinutit jí, aby jela jinam. Tady je takový hezký příklad, supertanker, brzdná vzdálenost 3 kilometry. Když zjistí, že je na dohled země, hodí motory na plný koule a 3 kilometry brzdí. Poloměr obrátky o 180 stupňů má 2 kilometry. Manévr při plném zpětném chodu trvá cca 14 minut. K mému oblíbenému žánru science fiction. Neznám jedinou science fiction, která by měla správně pohyb vesmírných těles, snad kromě možná těch nových filmů typu Gravity a Interstellar, ale ten klasický model je následující. Tady je loď, tady je planeta, kde chce něco ukrást a řekám si fajn, tak to tady napálíme ty motory, doletíme tam a tam to prostě ukradneme a odletíme. Má to jeden problém. Když budete celou tuhletu dobu zrychlovat a dojdete k té planetě, co budete dělat? Přeletíte ji. Nedá se to. Jediný správný způsob je, že do půlky to perete na plný koule, pak to otočíte motorem dopředu a začnete brzdit. Úplně stejně. A to musíte udělat tam a zpátky. Takže potřebujete docela dost paliva. Zrychlení a síla. Bugatti Veyron. Auto, které zrychlí z 0 na 100 za 2,46 sekundy. Dovedete si představit, kolik je to G, když to napálí, když smášnete ten plyn na plný pedál? Ze zkušenosti to z aut znáte, že na vás působí nějaké síly. Mám jiný příklad, USS Enterprise, že? Star Trek. Plný impulzní pohon je warp 0,5, to znamená 150 000 km za sekundu. To znamená z 0 na 150 000 za 2,5 sekundy, řekněme. Protože když kapitán Picard zavelí half impulse, tak během sekundy letí na half impulse. Tak budeme konzervativní, řekněme, dáme jim přibližně stejné časy a porovnáme 2,8G Bugatti Veyron a 6 milionů G. Byla by to krátká epizoda Star Treku. Dohledal jsem z nějakých, řekněme, 20 let starých zdrojů maximální toleranci lidského těla. Ona se liší ve vertikálním a horizontálním směru. Vidíte, že se to pohybuje, řekněme, realisticky okolo 10G. 40G je jenom okamžitě a 100G je prostě smrtelné. A lidské tělo je obecně lépe odolné vůči horizontálnímu zrychlení. Efekty toho zrychlení si můžete podívat třeba tady. Z roku 1954 brždění z 1020 km za hodinu na 0 za 1,4 sekundy. 75G a takhle to vypadá. Ten člověk to přežil. Jo, byl k tomu vytrénován a přežil to, ale není to nic příjemného. Věřte tomu. Tudíž působení síly znáte ze zkušenosti, že? Konec konců, když vám někdo pěstí, tak to taky je síla. Oblíbený seriál Star Trek, jak řeší to, že zrychlují na 6 milionů G? Vymysleli si koncept inerciálních tlumičů, které to prostě zruší, že? No, tak takhle to dopadne, když to tak nefungují. Jo. Tak, poslední zákon akce a reakce. Princip všech raket.
interaguje, jeli spolu dva objekty, pak síla plusmena objektem 1 na objekt 2 má stejnou velikost jako síla v opačném směru. A tohle mi na střední škole dělalo problémy. Ukážu vám proč. Zaprvé to implikuje, že v přírodě neexistuje nic jako samostatná síla v tom newtonovském smyslu. A za druhé, tady máte názorný příklad. Traktor a slunce pokouší roztrhnout člověka. A já se ptám, kolik párů sil tu je? Kdo ví? A co třeba působení kola na tu zem? Co třeba působení vzájemných segmentů toho provazu na sebe? Těch sil je tolik, kolik je tam částic. Vy si musíte, když byste to chtěli počítat, zdali teda tady nebohý Josef bude rozpůlen, musíte si stanovit, které ty síly jsou majoritní a mají vliv na to, co chcete zkoumat. Ale v tom obecném smyslu musíte zkrátka vzít potaz to, že každá částice každého toho jednotlivého objektu působí nějak na tu druhou. Tady není něco jako 10 sil, 20 sil, těch je prostě opravdu velmi mnoho. Pokud to někomu z vás dělalo problémy na střední škole, správně. Tak, konec konců to, že identifikovat správně páry sil, že se to ukazuje netriviálním, se už podařilo ověřit i NASA, kdy při historicky druhém výstupu mimo plavidlo, kdy museli pootočit nějakým kolem nebo nějakou pákou venku na tom plavidle, tak se potkali s problémem, že když se pokusil otočit, tak se otočil ten kosmonaut a ne to plavidlo, nebo teda ne ta páka. Problém byl ten, že se zkrátka nebylo na povrchu toho kosmického modulu čeho chytit. Tudíž kosmonaut přišel, zabral a měl nohy nahoře. Poslední k tomu gravitačnímu zákonu poznámka. Dnes vám to přijde zjevné, že síla, která způsobuje, že když teďko zakopnu a rozstřelím se tady na Zemi, je ta táž síla, co udržuje měsíc na oběhu okolo Země a planety u sebe a tak dále. Ale v té době to byla velká abstrakce. Dojít k tomu, že to, co způsobilo, že Siru Izákovi spadlo na hlavu jablko, nebylo nakousnuté, tak je ta táž síla, která způsobuje, že konfigurace nebe je taková, jaká je. To je jeden z těch momentů, kdy ve fyzice dojde k velkému posunu, když se podaří taková abstrakce potom prokázat právě i matematicky. Jenom chci zdůraznit, že to není vůbec jednoduchá myšlenka. Vám přijde přirozená, stejně jako ten vypínač. Stejně jako ten vypínač, vám to přijde jasné, ale tehdy to jasné nebylo. Poznámka ke Keplerovým zákonům, které asi znáte. Já tady jenom takhle ukážu. Nebudu je citovat, jediné, co si z toho snad se si odnesli, že planety, které jsou blíže Slunci, obíhají rychleji. Ale co je zajímavé, že tyhle tři zákony se dají odvodit matematicky z toho jednoho Newtonova gravitačního zákona. To je důležitý koncept. Ve fyzice, pokud máte teorii, která sjednocuje nějaké principy, jako třeba právě gravitační zákon, musí navazovat na jiné známé zákonitosti, musí být odvoditelné z toho zákona, který jste navrhli jako ten sjednocující, a musí dávat stejné předpovědi, nebo minimálně je rozšířit. Tady je příklad toho odvození, nebudu vás tím trápit, pouze pokud vás to zajímalo, zkrátka jde to. Odvodíte si to jednoduše z toho Newtonova zákona. Tak. A jak jsem říkal, musí dávat predikce. To znamená, máte nějaký princip, stanovíte pro něj nějaký zákon a z toho zákona musíte dát nějakou predikci. A fenomenálním úspěchem téhleté klasické fyziky bylo, když se podařilo předpovědět existenci Neptunu. Už v podstatě, to už jsme tedy o 100 let dále, ale William Herschel použití nového teleskopu zaznamenal pohyb objektu, ze kterého později usoudil, že objevil sedmou planetu, to byl Uran. Co bylo na Uranu zajímavého, že
Pohyb po té jeho trajektorii se vyznačoval jakousi disharmonií. Bylo na něm něco nestandardního. Když se toto pokoušeli namodelovat, ten způsob pohybu, k tomu se použila takzvaná poruchová teorie, to je matematický aparát, který vám umožňuje, když vidíte nějaký nesoulad s, řekněme, nějakou jednoduchou závislostí, použijete takzvaný rozvoj do takzvaných, to jsou takzvané poruchy, a ty poruchy mají různé řády, a na základě toho se jim podařilo předpovědět, že za tu nepravidelnost v té orbitě Uranu jednoznačně musí být zodpovědná další planeta, která je v orbitu dál. A tu se poté stejně opravdu podařilo objevit. Tady je mimochodem vidět závislost těch orbit Uranu a Neptunu. Mě zase uskočilo. Kde vidíte, že přesně když je jeden v maximu, druhý je v minimu. To je to, co se vám podaří dostat z té poruchové teorie. Ale co je na tomhle tom zásadní, že bez toho, aby jsme se vůbec domnívali, že tam je další planeta, tak se ji podařilo předpovědět a poté nalézt. Tady je fotka z Voyageru, Uranu a Neptunu. Tak. Tudíž tím jsem chtěl zdůraznit, že ta teorie byla úspěšná, byla fenomenálně úspěšná. Dokážete si představit, co to znamenalo v vědecké komunitě, když se podařilo předpovědět existenci další planety? To znamená, koncept síly funguje, gravitační zákon je v pořádku, můžeme ho používat k tomu, aby jsme například se zabývali studiem nebeské mechaniky. Ale proč jsem vás tady mučil těmi příběhy o souřadnicích a tak podobně? Pokusím se vám ukázat, že koncept síly má jeden fundamentální problém. Ta definice síly z Newtonových rovnic je, že síla je definovaná jako časová změna hybnosti. To je z toho zákona FEM krát A. A je zrychlení, když zrychlení je co? Zrychlení je změna rychlosti v čase. Jo, rychlost je změna polohy v čase, zrychlení je změna rychlosti v čase. Fajn, takže můžu definovat sílu pomocí tedy parametru T, parametru P. No, k tomu bych mohl definovat parametr P, to je takzvaná hybnost. Hybnost je hmotnost krát rychlost. Tak musím definovat tu rychlost a zrychlení. Jo? Takže zrychlení, rychlost. A vidíte, že se neustále posouvám k tomu, že předefinovávám ty pojmy. Dostal jsem se k té rychlosti, kterou jste viděli. Fajn, takže síla je funkcí času a polohy, protože je funkcí zrychlení, ta je funkcí rychlosti, takže nakonec se dostanu k té poloze a času. To znamená, že chci zkoumat, jak se vyvíjí trajektorie, a budu zaznamenávat jejich vývoj v čase. K tomu potřebuji souřadný systém. Ukazoval jsem vám tady některé příklady různě dimenzálních souřadních systémů. A jaký by ten systém měl mít vlastnosti? No, musí to být systém souřadnic z dokonale tuhých pravítek, která se nemění nijak, dokonale přesných a synchronizovaných hodin. A musí být vůči mně, nesmít vůči mně v pohybu. To znamená, já jsem si stanovil něco, co se nazývá fyzice inerciální vztažná soustava. Definice této soustavy, ve které chci měřit tu sílu, ovšem zní, že inerciální soustava je takový systém, ve kterém platí Newtonovy zákony, volná hmotná tělesa se pohybí rovněně přímočaře, to je ten jeden z těch zákonů, ale co znamená volná hmotná tělesa? To jsou tělesa, na které nepůsobí žádné síly. Takže já jsem se pokusil zadefinovat sílu a zjistil jsem, že nesmím mít žádnou sílu. To je problém, který není řešitelný. Tohle je reálný problém. Zkrátka, máte nějaké zákony, ty můžete používat k predikcím, ale pokud se pokusíte ten princip nějak zobecnit, narazíte na tento problém. No a ten problém řeší právě komplexnější teorie. A teď se dostáváme konečně k těm 10 bodům. Tohle fyzikové používají v dnešní době velmi rádi pro příměr toho, jak si můžete ten svět rozškatulkovat z hlediska fyziky. My žijeme tedy na nějaké té úrovni, řekněme, centimetrových vzdáleností, to je pro nás taková přirozená centimetry až metry, že kilometr už je moc, aspoň pro mě. A v tomto směru ta škála roste, v tomto směru klesá. Co je zajímavé,
že přírodní zákonitosti z té velké škály a z té malé škály se v některých principech potom potkávají. To je ten bod 10, ke kterému se dostaneme příště. Dnes se pokusím vzít teda tuhle štreku, ukázat vám, jak je to s prostoročasem a se zakřivením vesmíru a tak podobně. To je ta cesta velkých rozměrů a pak ta velmi zajímavá cesta malých rozměrů do kvantové mechaniky, tu si necháme na příště. Tak, do toho. První, princip stacionární akce. Když jsem to poprvé slyšel, představoval jsem si to přesně takto, že spím a sním o tom, že spím. Co to je? Jak jsem říkal, fyzika se snaží popisovat vývoj trajektorií pomocí síly. Tak ten problém můžeme předefinovat. Můžeme se zabývat tím, že nebudeme zkoumat, co ty trajektorie mění, ale budeme zkoumat, jak vypadá optimální trajektorie. Máte něco, co se pohybuje z bodu T1 do bodu T2 po nějaké trajektorii. Nebo po nějaké jiné trajektorii. Otázka zní proč. Všichni víte, jak tohle dopadne. Že? Žádná složitá trajektorie v tom není. Tudíž otázka zní, máme-li množiny všech možných trajektorií systému, jak to, že se realizuje jenom jedna? A dokonce, co je zajímavé, k čím je výhodnější? Co je na ní zajímavého? Proč je tato trajektorie v přírodě preferována? Protože si ji můžete vymyslet, kolik chcete. V případě volné částice, pohyb, to znamená v nějakém čase a v nějakém čase, rovnoměrný přímočarý pohyb. Proč? Proč ten pohyb, když uvedu, jako, v tom, jako ty kosmonauté, tu kuličku do pohybu, proč se uvede do tohoto typu pohybu, a ne do tohoto typu pohybu? Nejdřív rychle, pak pomalu. Za nějakých podmínek se to stane, když té kuličce třeba kladne něco odpor, třeba vzduch. Tudíž my chceme vědět, co má vliv na ty trajektorie tak, aby se vybíraly ty optimální. Můžete použít pojem síly, ukážu vám ale šikovnější definici. Coming back vzhůru taky znáte. Všechno, co vyletí nahoru, se vrátí do těm, mě vždycky fascinují ti militanti Blízkého východu s tím střílením do vzduchu. Vše, co vyletí nahoru, jednou na někomu spadne na hlavu. Tak, a to, co vysvětluje, jaká trajektorie se vybírá, se jmenuje právě Hamiltonův princip extremální akce nebo právě princip stacionární akce. Představte si, že se v rybníku topí člověk. Vy se ho pokusíte zachránit a máte tam tři druhy terénu. Pole, oraniště a bažinu. Jak vypadá optimální trajektorie, abyste toho člověka stihli zachránit v nejkratším čase? No není to přímá trajektorie. Protože po tomhle tom poběžím lépe, po tomhle o něco hůř a po tomhle úplně nejhůř. Tudíž správným řešením je minimalizovat tuto trajektorii, tuto nějak to prostřed, aby to vyšlo hezky, a maximum po tom poli. Tudíž pokouším se volit optimální cestu, abych se k tonoucímu dostal co nejrychleji. A takovou cestou nemusí být nejkratší spojnice. Tudíž hledáme optimální cestu k tonoucímu. To se dělá v matematice konceptem, kterému se říká variační počet. Kdy vy hledáte pomocí teda nějakých matematických nástrojů, konkrétně integrálu, takovou, což je opak derivace. Hledáme takovou křivku, pro kterou je ten integrál minimální. Je to jenom přenesený problém toho, té optimalizované proměnné. A na základě toho se definuje, nevyděste se, to vám nebudu tady vnucovat, to je pro odborníky, ta úloha té optimalizace vede na definici pojmu, kterému se říká akce. Což je jakási tedy optimalizační úloha. A optimalizujete to vůči tomu času. Za nezávislou proměnu vezmete čas a ta akce se ve fyzice nazývá S a je to integrálem nějaké funkce, které se říká Lagrangian. A to je to gro, co se na střední škole neučí, ale veškerá moderní fyzika to používá. Lagrangian je funkce, která vám popisuje, jak vypadá to oraniště, pole a ta bažina. A vy
tím, že budete s tou funkcí nějak počítat, tak pomocí toho najdete tu optimální trajektorii. Tyhle ty funkce jsou základem veškerých moderních fyzikálních teorií. Tudíž, když se vám pokouší třeba fyzikcinu vysvětlit, co se tam vlastně zkoumá, tak se právě hledá, jak vypadá v přírodě tahle ta funkce pro maximální počet fyzikálních interakcí, který umíme popsat. A věřte, že to není jednoduchý úkol. Pár poznámek k tomu. Akce časovým integrálem Lagrangeovy funkce, to jsem říkal. Úlohou fyziky je najít správnou tuto funkci. Pro zvolený tvar najdeme trajektorii, tu správnou. Pokud nesouhlasí s experimentem, tak ta vybraná funkce L je špatně. A takhle se to hledá. Tudíž vy máte matematický koncept, vymyslíte Lagrangian, provedete tuhletu matematickou operaci, vypadnou vám trajektorie a ty musí sedět s experimentem. Pokud s ním nesedí, tak ta funkce je špatně. Takhle se to hledá. Volba té funkce patří mezi základní axiomy konstruované teorie. Tohle to v podstatě jedna z těch nejdůležitějších bodů, co si prostě odneste, je, že když se konstruuje fyzikální teorie, tím axiomem, tím základním je, jak vypadá ten Lagrangian. Protože z něho potom dostanete ty trajektorie. Je dobrým zvykem volit za L skalární funkci, to je číslo. A takové číslo znáte. Jako zajímavé číslo, které se vám o něm říkali, kinetická a potenciální energie neboli celková energie systému. V případě jednoduchých mechanických problémů, typu posílání kuliček na vesmírné stanici a tak podobně, ta Lagrangeova funkce má podobu součtu nebo rozdílu nějaké kombinaci potenciálně kinetické energie. V tomto případě je to rozdíl. To není podstatné, důležité, abyste věděli, že právě tady ta funkce je teda nějakou kombinací těch dvou pojmů. Tudíž ten pojem se nestratí, energie znáte, existuje v tom systému, ale ty složitější teorie z dneška, ten Lagrange nepadá opravdu mnohem hůře. Dost matematické teorie, ukážu vám to na nějakém příkladu. Všechna tělesa se pohybují tak, aby ta akce byla minimální. Když projedete ten výpočet, tady máte spočítanou tu akci pro ten komívoj vzhůru. A tohle je trajektorie, kterou znáte z experimentu, když hodíte něco do vzduchu. Když by ta trajektorie byla divočejší, tak ta akce není minimální a proto se v přírodě nerealizuje. Tak. Jak si to představit? Když vám to přiblížím, já tady tohle jsou jednoduché výpočty, které tím vás nebudu trápit. Tak, chci vám ukázat toto. Říká se tomu, co jsem vám teď přiblížil, se říká Lagrangeova mechanika a je to způsob, jakým teoretická fyzika pracuje s mechanickými zákony dnes. Definuje akci a zkoumá, při jaké změně té akce se najde ta správná funkce. A je to ekvivalentní tomu té definici Newtonových pohybových rovnic, to F se rovná M krát A. Akorát má tuto podobu. Je to totéž, jako když zadefinujete kružnici, že to je množina bodů stejně vzdálená od společného středu, anebo křivka, která obsahuje největší plochu. Co je lepší definice? No, to je otázka. V tomto případě musíte zadefinovat střed. O pojem navíc. V tomto případě jsme pouze řekli, že to je křivka, která obsahuje největší plochu. A jedno, kde ten střed je. O pojem méně. Úplně stejně jako ve fyzice, tady potřebujete tu sílu, tady ne. Takhle se konstruují teorie dnes. Ta síla se z toho vynechává. Síla není žádný reálný efekt, který byste mohli v přírodě najít. Proto je takový problém vždycky si ji představit, protože to je zkrátka něco, co způsobuje kauzální změny. Ale není to věc, která by byla ve fyzice neměná a dokonce v moderních teoriích ji v podstatě nepotřebujete. Totéž platí, tentýž princip s těmi optimálními trajektoriemi platí například v tzv. Fermatově principu, který říká, že světlo se pohybuje různými rychlostmi v závislosti na typu média a právě také volí nějakým způsobem optimální trajektory. Tak, teď jsem vás unudil k smrti. Přesuneme se teď k něčemu zajímavějšímu, co je speciální relativita. Tohle je důležité proto,
abyste pochopili, že to, že vás učili na střední škole pojem síly jako nedotknutelný a pojem energie jako nedotknutelný, neznamená, že s těmi pojmy dnešní fyzika pracuje úplně stejně. Dokonce v teoretické fyzice například na té částicové úrovni sílu prostě nepoužíváte. Ten pojem tam nevystupuje v žádné formě. Tak, pojďme dál, protože se to komplikuje. Ukazoval jsem vám, že když se pokoušíte nějakým experimentem stanovit, jak vypadá pohyb, tak používáte dva parametry, že? Používáte čas a prostor. Bohužel se ukázalo ve 20. století, že ty pojmy jsou velmi úzce provázány. To, co tady vidíte, je projekce rotující 4D krychle. Ukážu vám, že fyzika dnešní pracuje s tím, že ten vesmír, ve kterém žijeme, je minimálně čtyřdimenzionální. Čas a prostor jsou dimenze, které spolu úzce souvisí. A o tom mluví speciální relativita Alberta Einsteina. Ale předtím, než se k ní dostanu, tak zase musím jenom, abych dobře navázal, mluvit o rychlosti světla. Měli jsme to pojem rychlost. Objekt se pohybuje v závislosti teda na čase nějakou rychlostí. A otázka zní, existuje maximální rychlost? Je možné, že existuje nekonečná rychlost? Jak by to vypadalo, jak by to fungovalo? Ta otázka je natolik komplikovaná, že trvalo mnoho letí zodpovědět a ty podněty pro tu odpověď přišlo z mnoho různých směrů. Ten hlavní podnět přišel z teorie elektromagnetismu. To, co vidíte tady napravo, to budou znát už jenom vysokoškoláci, to jsou takzvané Maxwellovy rovnice, říká se tomu odznak inženýra, že by je měl znát. Netrápte se příliš tím, co znamenají, jsou to rovnice, které popisují chování elektřiny a magnetismu. Například tato rovnice popisuje, jak fungují elektromagnetické motory, tato rovnice popisuje, že neexistují zdroje magnetických monopolů a tak dále. To, co je na tom zajímavé, je to, že zase z teoretického konceptu, stejně jako u toho Neptunu, se poměrně jednoduchou testou podařilo predikovat, že bude existovat nějaký objekt, jehož rychlost je definovaná pouze parametry prostředí, ve kterém se pohybuje. Vy vezmete tuhletu sadu rovnic, provedete na ní pár matematických kouzel, matematických transformací lépe řečeno, a na konci vám vypadne, že někde v našem vesmíru existuje objekt, jehož rychlost je konstantní a je definovaná, toto se říká permitivita, permeabilita vákua, to jsou parametry prostředí. Nemusí to být parametry vákua, můžete si sem dosadit parametry jiného prostředí, třeba jako v případě toho skleněného hranolu, kterým procházelo to světlo. Co je důležité, je, že ten výsledek je konstantní. No, to má několik důsledků. Je-li nějaká rychlost konstantní a závisí jen na parametrech prostředí, tak na to nic jiného nemá vliv, tudíž tohle velmi pravděpodobně bude maximálně dosažitelná rychlost. Protože nic jiného na to vliv nemá, jenom to prostředí, ve kterém se šíří. Dobře, pojďme ten koncept prozkoumat. Jo, tohle přeskočíme, nebudu vás mučit. Jo, tady je jenom naznačené to odvození, kdyby to někoho zajímalo. Provede se na těch Maxwellových rovnicích transformace, které se říká Fourierova transformace, a na konci vám vypadne závislost takzvané disperzní derivace, ze které vám vyjde to, co jsem tady ukazoval, že teda ta rychlost, ta konstantní rychlost, závisí pouze na těch parametrech prostředí, které do toho problému vstupují v tom, jak jsou definované ty veličiny na začátku. To je jenom, abyste viděli, že tyhle ty věci nezjevují jen tak. To někdo vždycky detailně zkoumá mnoho let, pak mu vyjde něco takového a pak se to pokouší 20 let dokázat ostatním, že to je pravda. Nebo se mu to také nepodaří. Tak, co je ten důsledek toho, že existuje nějaká maximální rychlost? Toho pána znáte. Speciální teorie relativity je
fyzikální teorie, která se snaží zaintegrovat koncepci maximální rychlosti do klasické fyziky. Dělá to způsobem, že stanoví dva axiomy, které jsou v podstatě jakousi korekcí té teorie. Úplně stejně, jako jste viděli, že jsme mohli vyhodit pojem síly z klasické mechaniky, tak toto je taky jako další rozšíření. Co jsou požadavky klasické fyziky? Absolutní čas definuje, že jo, měříme nějaké intervaly, kde bylo co tady a tady. Absolutní prostor, musíme být jasně a jednoznačně schopni měřit vzdálenosti. A ten prostor musí mít takzvané euklidovské vlastnosti, nebo je říkáme tomu, že je to slušný prostor, chová se slušně. Ukážu vám potom, jak padají neslušné prostory, k tomu se dneska ještě dostaneme. Co jsou ty postuláty speciální relativity? První je mechanické i elektromagnetické děje. Tady prosím, v této formě to neúplně všude najdete, ale jasně řečeno, že mechanické a elektromagnetické děje, protože ten původ té myšlenky je z elektromagnetismu, dopadnou ve všech stažních soustavách stejně. Žádná z iniciálních stažních soustav není preferována. Pojem iniciální stažná soustava jste už viděli. To je ten pojem, ve kterém se snažíme sledovat vývoj trajektorií. A za druhé, rychlost světla ve váku je ve všech iniciálních stažních soustavách stejná, nezávisle na vzájemném pohybu světelného zdroje a pozorovatele. Protože, jak jsem tady ukázal, to C je konstantní. Je úplně jedno, jak se vůči tomu pohybujete, vždycky bude závislé jenom na parametrech toho prostředí. To je tento postulát. Co to znamená? No, teď začne sranda. Rychlost světla je maximální možnou rychlostí, má tuto hodnotu. Proč má takhle ošklivou hodnotu? No, protože máme takhle ošklivé jednotky. To je náš problém. My si můžeme zadefinovat, že má rychlost 1, a pak musíte měřit rychlost auta v 0,00 něčeho rychlosti světla. Máme jednotky, ve kterých to vychází takhle. Pokud ovšem existuje objekt, který se pohybuje konstantní rychlostí, je to nejvyšší, tak vy vlastně můžete používat čas k měření vzdálenosti. Já můžu říct, že někdo je 6 nanosekund vysoký. A je to zcela legitimní, protože z toho je jednoduchý přepočet. Ten koncept, jak použít rychlost světla k porovnávání vztažných soustav, když chcete něco změřit, ten matematický nástroj se jmenuje Lorentzova transformace, kdybyste to někdy chtěli zkoumat. Zajímavé je, že z těchto dvou jednoduchých předpokladů odvodíte všechny závěry speciální relativity, včetně toho slavného S rovná MC na druhou. K tomu se ale dostaneme až příště. To, co je důležité, abyste si uvědomili, že fyzikové dnes nepracují v tom systému 3 prostorové souřadnice a 1 časová, ale jako separátně, jako to bylo v těch definicích síly, ale dohromady. Jak dostanete čas k prostorovým souřadnicím? No takhle. Vynásobíte ho tou rychlostí. A můžete ho tam šoupnout, protože teď je to ve stejných jednotkách. A ve všech přepočtech s tím pracujeme takto. Tohle je, jak vypadá ta transformační matice, tím vás nechci zatěžovat. Co je důležité? Co plyne z toho, že rychlost světla je konstantní a nejvyšší? No, problém je, jak definujeme pořadí událostí. No, když máte dvě události, jak se to pokusím ukázat na příkladě dvou kosmických lodí, které se předhání, tak ten pojem, jestli se něco odehrálo současně, je relativní. Ukážu vám jak. Máte dvě lodě, v jedné letí Sally a druhý sem. A úplně čirou náhodou obě ty lodě zasáhne meteorit. Jeden v místě B, druhý v místě R. Ta Sally letí rychleji. Nebo sam stojí a Sally letí. To je jedno, ve vesmíru to nepoznáte. Co se stane? Z toho bodu B a z bodu R se začne šířit informace o tom nárazu. Jakou rychlostí? Je to světelná informace, že to vidíte? Takže se to šíří rychlostí světla. Pokud jste v té lodi uprostřed, no tak ta světelná vlna, modrá a červená, červená jde z bodu R, modrá jde z bodu B, dorazí k tomu samovi ve stejný moment. Co se stane ale v případě Sally, která letí dopředu? Kterou to vlnu potká dřív?
tu červenou. Takže když se jich dvou zeptám, co se stalo, jaká bude odpověď? No, sám bude tvrdit, že modrý a červený meteorit zasáhli tu loď ve stejný moment. Když to Sally bude tvrdit, že nejdřív zasáhl červený a pak modrý. Co je špatně? No, obě ty tvrzení jsou správně. Protože důvodem k tomu, že tohle to stane, je to, že existuje konstantní rychlost předání informace. Ta rychlost není nekonečná. A to má důsledky tohoto charakteru. A dokážete si představit, co teďko uděláte s tím pojmem síly v tomto případě, když tam potřebujete jasně oddělené prostorové časové závislosti, jak s tím budete pracovat? Pojem současnosti je relativní. Záleží na volbě stažné soustavy. Tudíž musíte tu teorii tak zkonstruovat. Je to ještě horší. Kromě toho, že současnost je relativní, tak i samotný pojem časového prostoru jsou relativní. Tady je příklad, známý příklad na tzv. Světelných hodin. V jedné situaci jsou stacionární, v druhé situaci jsou v pohybu. Vy stojíte tady s hodinkama a měříte čas. Tady vyletí foton částice světla, odrazí se od zrcadla, doletí zpátky a ten detektor pípne. A vy tady stojíte s hodinkama a řekněme, že ten detektor jede ve vlaku, třeba vy jste u toho. Takže vyletí foton, doletí zpátky, píp, naměřil jsem čas, to je nula. Když budu mimo ten vlak a budu to pozorovat zvenku, ty hodiny se pohybují, že? Takže foton vyletí letí takhle. Jenomže celý ten systém se pohybuje, že? Takže on vlastně letí a vy ho vidíte, že dělá tohle. Jo, to zrcadlo se za tu dobu prostě pohnulo. A pak letí zpátky, jo, stejně jako tady. Jenomže vám to celé ujíždí, takže se vrací po trajektorii, která je zdánlivě delší. No a vy naměříte jiný čas. Co je správně? No, správně je to, že musíte zohlednit, že vzájemný pohyb vztažných soustav má vliv na ty veličiny, které měříte. Totéž se vám totiž stane v případě vzdáleností. Těm pojmům se říká delta času a kontrakce délek. Možná jste to slyšeli na střední někdy ve čtvrťáku, někdy mezi vyráběním vlaštovky a čtením komiksu. A je škoda, že na středních školách se tohleto neprobírá aspoň trošku názorněji, protože to má hluboké důsledky. Už jenom v tom, jak uvažujete o tom, co je to vesmír. Teď přijdou ty důležité body. Za prvé, vše, co se kdy můžeme dozvědět o vesmíru, je obsaženo v takzvaném kuželu minulosti. Pokud se dožijete 70 let, tak za tu dobu vašeho života 70 let k vám mohou doletět informace o objektech, které jsou vzdáleny 70 let dobu letu světla, nebo je 70 světelných let daleko a víc ne. To jsou ty události, o kterých se dozvíte. Tomu se říká kužel minulosti. To jsou všechno věci, které na vás mohou mít kauzální působení. Co to znamená? Nemůžeme jednoduše ověřovat ve smíru, že v jednu chvíli na jednom místě je takový jako na jiném místě. Jsou ty dvě oblasti, které chceme zkoumat od sebe hodně daleko. Třeba tak daleko, že světlo tam poletí díl, než je vaše doba života, tak vy prostě nemáte způsob, jak ověřit, že to, co se tam stalo, se tam opravdu stalo. Nemůžete skákat po vesmíru, ověřovat si to, jak chcete. Musíte se spolehnout na to, že vám ta světelná informace prostě přijde tou nejvyšší možnou rychlostí. To znamená, že existuje hranice toho, co můžeme o vesmíru vědět. Kreslí se to takto, kdyby se to někdy zaznamenali. Toto představuje známý vesmír. Toto je tedy kužel minulosti a kužel budoucnosti. Představte si, že tady jste a posvítíte vesmíru baterkou. Když by měla dostatečně, velký jas, tak to, kam to světlo té baterky doletí, je definovaný tady tím kuželem. Kdyby nestrácela na intenzitě, jo? Jenom pro zjednodušení. Jde zkrátka o to, že vy nemůžete, když byste chtěli ovnit něco, co je tady, tak musíte počkat, než tam to světlo doletí. Co to znamená?
Jak je daleko slunce od Země v čase letu světla? Asi 8 minut. To znamená co? Když teďko slunce bouchne, kde se to dozvíte? Za 8 minut. Přesně tak. Mluví se o tom, že když pozorujete hvězdu Betelgeuse, která je v posledních fázích života, že brzo bouchne. No ona už bouchla, jenom to k nám ještě nedošlo. Ty filozofické důsledky jsou zásadní. Dvě události mají kauzální spojitost jen tehdy, je-li možné, principiálně možné, aby informace mezi nimi byly předána do světelnou rychlostí. Kauzálním spojením rozumíme jakékoliv možné ovlivnění, takže předání informace z kuželu minulosti. Nikdy nemůžeme si zatou říci, pozor, že událost B by proběhla identicky, kdyby nenastala událost A, která se nachází v jejím kuželu minulosti. Tudíž de facto každou událost, pokud ji zkoumáte z hlediska fyzikálního, měli byste zohlednit celý kužel minulosti. To je samozřejmě v principu nemožné a nerealistické. To znamená, snažíte se najít ty majoritní efekty a ty zanést do toho, jak formulujete zákonitosti přírody. Ovšem, všechny na toto předání mohou proběhnout a mohou mít na tu danou věc vliv. V případě, že připustíme možnost předání informace rychlostí větší než C, lze najít takové složné soustavy v této konfiguraci, ve kterých se příčinnost událostí obrátí. Tudíž pokud dovolíte na světelné cestování, může se stát, že z některých pohledů bude vypadat, že následek způsobil příčinu. Konec konců, kdo viděl návrat do minulosti, toho to nepřekvapí. To, že tyhle věci fungují, že to není výmysl, víme experimentálně. A víme to zcela jistě. Existují částice tzv. Myony, které vznikají jako jsou produktem tzv. Kosmického záření, respektive jeho interakce s naší atmosférou, kde vznikají tzv. Spršky částic, sekundárních částic, a ty dopadají na Zem. Myon má hodně krátkou dobu života. Ty spršky vznikají ve velké výšce a jsou principiálně měřitelné, nebo pokud by, jinak, pokud by nefungovaly tyto dvě koncepce, tak bychom si těch myonů nikdy nevšimli. Oni by nestihli i tou rychlostí, kterou vzniknou v té spršce, doletět k povrchu zemského, aby jsme je identifikovali. My je ovšem detekujeme. Čím to je? No, oni letí tak rychle, že z jejich hlediska ten čas ubíhá pomaleji. Stejně jako to bylo v případě těch světelných hodin. To znamená, že my máme měřitelný efekt. My skutečně víme, známe dobu života myonu a víme, že by to nemohl stihnout. Jo, takže kontrakce délky 20 času nejsou výmysly, pouze vy je nepozorujete proto, že se nepohybujete takovýmito rychlostmi. Další důsledky toho, že rychlost světla je konstantní, my jsme schopni provádět tzv. Kosmickou archeologii. Jak tu bylo řečeno, slunce vidíte 8 minut staré. Nejbližší hvězdu 4 roky staré, protože je 4 světelné roky daleko. Galaktické jádro 30 000 let staré. Nejbližší galaxii 2 miliony let starou. Hvězdnou kupu v Paně 50 milionů let. Galaxie v Hubble-Reifield 12 miliard let. To znamená, když se ptáte vždycky, jak to můžou vědět, jak můžou vědět, že galaxie vznikly takhle. No protože to je vidět. Jo. Ten problém si představte obráceně. Představte si, že jste mimozemšťané někde u Aldebaranu, tak se teď bavíte záběry Adolfa Hitlera z naší planety, že? Protože my tady vysíláme do kosmu všechno, co si tady posíláme, no problém. Jo, takže tady vidíte krásně, jo, že na Zeta Reticuli sledujou Star Trek, jo, a Mesh. Jo. A říkají si, ty jsou dobrý, ty mají kulturu. Počkejte, až k ním přijdou ty seriály z dneška. Tak. A Justin Bieber. Tak. Když jsem říkal o tom vývoji galaxií, my to zkrátka, prostě to vidíme, takže z toho na to usuzujeme. Jo, protože čím dál se díváte, tím starší vesmír vidíte. Tak. Že taková mnemotechnická pomůcka.
Mluvil jsem tedy o tom, že musíme s tím časoprostorem, neboli s tím ten vesmír vystavovat jako čtyřdimenzionální. Tři prostorové dimenze a jedna časová, a to minimálně. V kvantových teoriích jsem ještě je možné, že přibydou další dimenze, nebo je to velmi pravděpodobné v tento moment. Ale už čtyři dimenze jsou, můžou zdát problém pro někoho. Existuje grafická pomůcka, jak s ním pracovat. Matematice to je jednoduché, přidáte do matice další řádek. Ale jsou to furt, lidi si to chtějí představovat, no tak dobře. Jednodimenzální objekt, jak si představím jednu dimenzi. Vezmu bod na papíře, posunu ho vedle a propojím čárou. Mám jednodimenzionální problém, jak jste to viděli na začátku. Chci 2D, vezmu to, co mám, posunu, propojím. Mám 2D objekt. Už vidíte, kam mířím, že? Vezmu 2D objekt, posunu, propojím, dostanu 3D objekt. No tak co? No tak chci 2D projekci 4D objektu na papíře, no tak vezmu 3D projekci, posunu, propojím a dostanu 4D. To je 4D krychle neboli hyperkrychle projektovaná na dvoudimenzionální papír, aby to bylo jednoduché. A rotující hyperkrychle vypadá takhle. Ale to samozřejmě je projekce. Jo? Tudíž vždycky, když se jako lidé ptají, jak si to představujete, no, zkrátka, je-li něco čtyřdimenzionální, no tak řezem čtyřdimenzionálního objektu je třídimenzionální objekt. Stejně jako řezem prostě krychle je čtverec třeba. Tak, třetí věc. Ještě to zhoršíme. Jak jsem říkal, ten prostor se musí chovat slušně, aby to všechno platilo. Tak teď se bude chovat neslušně. Abych ukázal, co znamená neslušně, nejdřív vám musím zase přiblížit trošku nějaké koncepty. Dopplerův jev znáte všichni velmi dobře. Jdete po ulici, okolo jede sanitka a vy slyšíte změnu frekvence, když okolo vás projede. Slyšíte změnu frekvence toho bípání. No to je způsobeno tím, že když ten objekt stojí, tak vysílá tedy o sobě nějaké informace, v případě sanitky zvuk. Když se pohybuje, tak se pohybuje tak, že ty vlny jakoby tlačí před sebou a tady ty za sebou ztrácí, proto když vy stojíte, tak slyšíte tu změnu. Jo? To též prostě platí, když pokud vás projede motorka, že jo? To je přesně ono. No a tenhle koncept my můžeme použít, když chceme zjišťovat ve vesmíru, jak se věci pohybují a kam. Použijeme k tomu ne zvuk, ale světlo, díky jeho skvělým vlastnostem, a koncept takzvaného červeného posuvu. Když, představte si, že mé oko je spojeno s tou vzdálenou hvězdou nějakou linkou, teda nějakou provázkem, a to, jak ten provázek je natažený, tak to definuje vlnovou délku toho světla, neboli technicky jeho barvu v tom oboru viditelného spektra. A když se ten objekt vzdaluje ode mě, tak ten provázek se natahuje a posouvá se do infračervené, do červené a pak do infračerveného spektra. Naopak, když se přibližuje, tak ten provázek se stlačuje, ta frekvence se vlastně zvyšuje, vidím jinou barvu. Když provedete tuto analýzu na nebi, to posunu spekter, tak jste schopni, tady jsou vyjmenováni někteří lidé, kteří do toho přispěli, je to zase trivializuju, to je to zkoumání na mnoha let a mnoha lidí, ale vy jste schopni z toho usuzovat, jak se vůči vašemu, té vaší iniciální soustavě, to znamená, kde jste vy, vyvíjí pohyb té vesmíru okolo vás, těch vzdálených objektů. Takže, když se podíváte, tady máte nějaký objekt, který je vzdálen 78 000 světelných let a vzdaluje se od nás 12 km za sekundu. Vezmeme jiný objekt, který je milion, to není milion, to je miliarda, tady to jsou miliony, promiňte, miliardu světelných let daleko, 15 000 km za sekundu. 1,4, 22 000. Vidíte ten trend? Není to divné? Čím je ten objekt dál, tím rychleji se vzdaluje. OK. Čím to může být, pokud se objekty, které jsou dál, od nás vzdalují, objekty, které jsou blíž, se vzdalují pomaleji, tak ten vesmír asi nebyl vždycky toho rozměru, jaký byl. Dost pravděpodobné je, že všechno se od sebe teď rozlítá, takže to dřív asi muselo být u sebe.
když to všechno letí od sebe. Takže otázka zní, je ten vesmír stacionární nebo není? Toto je známá věc, že jo, znáte teorie velkého třesku. Přišel s tím už Edwin Hubble v roce 1929, naměřil tu takzvanou Hubbleovu konstantu, to je veličina, která definuje, jak rychle se ten vesmír rozpíná. A tady pro představu jsou jeho data. To jsou jeho měření, které teda odvážně proložil křivkou. Řekl bych, že velmi odvážně. To by v dnešní jako asi v světě úplně neprošlo. Nicméně my dnes tento jeho příspěvek je nepatrnou část měření, která máme dnes. A ten trend je tam zjevný. Jo, tudíž to proložení té křivky není úplně nesmysl, protože to je zkrátka malý vzorek dat. Máme ale jasno. Toto není iluze. To se skutečně děje. A pokud se to děje, tak musíme říct, dobrá, tak všechno se docela vzdaluje, tak ten vesmír se asi teda rozpíná. Dobrá. Tak, ale... Ještě jsem zapomněl říct, z jakých předpokladů jsme vyšli. Vyšli jsme ze dvou předpokladů, které jsou důležité. První, nenacházíme se ve středu vesmíru. Pokud to tak je, tak nemusíte jít k tomuto závěru, ale zakládat veškeré teorie na tom, že vaše pozice je speciální, je velmi nemoudré. Dokonce je na to jasně řečeno, že toto ve vědeckém zkoumání neděláme. Takže máme dva předpoklady. Nenacházíme se ve středu a to druhé, to je vlastně výsledek toho pozorování. Všechny galaxie se od nás vzdalují. Pak to může znamenat jedině, že vesmír se rozpíná. Oblíbený příklad od doktora Grigara znáte. Představte si vesmír jako plochu na balónku a vy ten balónek budete nafukovat. Když si na ten balónek nakreslíte dvě tečky a budete začít ten balónek nafukovat, tak ty tečky se budou od sebe vzdalovat. Dokonce, když nakreslíte víc, tak se každá tečka bude vzdalovat od každé tečky. Přesně to, co my vidíme. Zajímavé je, že tedy ty objekty, které jsou dále, se vzdalují rychleji. K tomu máme zadefinovanou tu Hubbleovu konstantu, která nám říká, jaká je ta rychlost toho rozpínání v závislosti na tom, na jaké vzdálenosti to je. Tudíž představa je jednoduchá. Vesmír v současné době, vesmír dříve. Menší a menší. No až se dostaneme do problematického bodu, že? To, čemu se říká singularita, nebo tehdy se říkalo singularita, zkrátka to, čemu říkáme velký třesk. A tady samozřejmě opět lidská představivost jako naběhne a od první otázky, kterou už slyším, je no dobrá, a kde to teda bylo? A kdy? A bylo něco předtím? To jsou obtížné otázky, na některé se odpovědět dá. Ovšem předtím musím ještě ukázat, že musíme, aby jsme mohli na toto odpovědět, aspoň nějak uspokojivě, musím rozšířit tu koncepci speciální relativity. Na relativitu obecnou. Obecná relativita je rozšíření speciální relativity, ale není to teorie pouze chování světla a vztažných soustav a Lorentzovy transformace, je to teorie gravitace. Říká dvě následující věci. Za prvé, každé těleso zakřivuje čas a prostor kolem sebe. Čas i prostor, prosím. Všechna tělesa se v zakřivené geometrii pohybují po nejrovnějších možných drahách. Tomu se říká geodetika. To znamená, představte si slunce, představte si vesmír jako gumovou blánu. Slunce bude bowlingová koule, kterou na tu blánu hodíte, to tam vytvoří prohlubeň a teď všechny objekty, třeba tvrknete tam kuličku, to bude Země, ta se chce pohybovat po nejrovnější možné dráze. Mimochodem vidíte tady tu analogii s těmi definicemi trajektorií, jak jsem říkal na začátku. Takže pokud ta prohlubeň je dostatečná, tak ten objekt, který se chce pohybovat rovně, skončí a bude tam co? Bude tam kroužit. Tudíž rozšířil princip relativity o teorii gravitace, která dává stejné předpovědi jako ten Newtonův zákon. To se zase dá matematicky ukázat, že
ve speciálním případě z obecné relativity vypadne ten Newtonův zákon, který jste dělali na začátku, ten klasický Newtonův zákon. Ale jaký je u Newtonova zákona, gravitačního zákona problém? Ten zákon opisuje opět chování dvou těles. Úplně stejně jako ten princip akce a reakce popisuje chování dvou párů sil. Pokud chcete řešit Newtonův zákon pro mnohatělesový problém, tak si to užijte, to je opravdu výživné. Obecná relativita na to dává systém, ve kterém to lze počítat. Není to jednoduché, ale jde to. Čím je objekt hmotnější, tím větší ta prohlubeň v tom časoprostoru je. No a první je taková vždycky všetečná otázka, co když tam mám něco tak těžkého, že se ta blana protrhne? No tak dostanu černou díru. Objekt, který znáte minimálně mytologicky. To je objekt, který v tomto přiblížení vytvoří takovou situaci, že už ani světlo, nejrychlejší objekt, pokud tam spadne, nemůže z toho uniknout zpět. Proto se tomu říká černá díra. Tak. Speciální relativita, teda promiňte, obecná relativita připovídá spoustu zajímavých efektů. Jeden z nich, ku příkladu, je, že, jak jsem říkal tady na začátku, zakřivují čas a prostor. Ten příklad s tou blánou je pochopitelný jako prostorově, ale říkám čas. To znamená, pokud se nacházíte v různé vzdálenosti od toho gravitačního středu, tak čas běží jinak. To technicky znamená, že pokud pracujete ve výškové budově ve vyšším patře, tak by vám čas měl běžet jinak. No a to bylo naměřeno. Není to o moc, ale je to měřitelný efekt. Dáte v podstatě dvoje atomové hodiny, jedny do sklepa, druhý do nejvyššího patra a po nějaké době na nich bude jiný čas. Jiný příklad z zajímavých efektů, frame dragging. Tělesa rotují, že jo? Země se otáčí. A tím, jak se otáčí, tak takzvaně strhává ten časoprostor kolem sebe. Říká se tomu frame dragging. A to by také měl být měřitelný efekt, bohužel ten experiment, který se pokoušel změřit, tak se nepodařil, takže na to zatím čekáme. Ale je to jedna z predikcí, kterou testujeme tu teorii. Jak si představit tedy ten neslušný prostor, ten zakřivený prostor? No, slušný prostor je ten, ve kterém, když nakreslím trojúhelník, tak má sakra 180 stupňů. A neslušný prostor, to je prostor, ve kterém nakreslím trojúhelník a on součty úhlu nemají 180 stupňů. To si můžete vyzkoušet, vemte si fotbalový míč, nakreslete si na něj trojúhelník a možná se budete divit, že všechny úhly budou pravý. No ale tak to je. Trojúhelník nakreslený na kouli nemá součet 180 stupňů, naopak má víc. Naopak, pokud máte záporně zakřivený prostor, trojúhelník nakreslený na tomto prostoru bude mít méně než 180 stupňů a ta korekce je závislá na tom parametru toho zakřivení. Takže takhle, toto je ten takzvaný euklidovský prostor, to je ten slušný prostor a tohle to jsou prasoprostory. Jo. Tak, testy obecné relativity, naznačil jsem tady příklad s těmi vlastně atomovými hodinami, ono se to dělalo pomocí Messbauerovy spektroskopie, ale ten výsledek je takový, že tedy ano, skutečně v nejvyšším patře čas běží jinak než ve sklepě. Jiný experiment, pánové Huffell Keating lítali v letadlech s atomovými hodinami a skutečně naměřili efekt, že když letí v letadle, tak naměřili, že ty atomové hodiny běží jinak, když jsou stacionární, nebo že když letí. A naměřili právě i efekt závislosti na výšce, jak to letadlo letí, to znamená efekty obecné relativity. Ten experiment si můžete dohledat, je to tam všechno i s metodologií. A gravity probe, která teda bohužel úplně nevyšla kvůli systematickým chybám, takže se čeká na další experiment. Tak. Říkal jsem, že máme tedy ty různě se chovající prostory a otázka zní, pokud žijeme ve vesmíru, který se rozpíná, otázka zní teda, jakého geometrického uspořádání je. Einstein v závěrečných fázích své kariéry skonstruoval
Desatero rovnic obecné relativity. Toto je rovnice, kterou můžete občas vidět na triku některých lidí. Toto je rovnice vesmíru. Popisuje vztah mezi hmotou v tom vesmíru a zakřivením prostoru, ve kterém se ta hmota nachází. Zajímavé je, že v této formě, je to desatero rovnic, se dá spočítat, že ten vesmír není stacionární a vyjdou vám tři různé scénáře v závislosti na tom, jaká je konfigurace toho prostoru. Ta konfigurace toho prostoru může být tedy slušná nebo prasácká podle toho, jestli množství hmoty v tom vesmíru přesahuje nějakou kritickou mez nebo ji naopak nedosahuje. To konec konců dává smysl. Máte tu tedy nějaké zepínání vesmíru, pak tu máte gravitační sílu, která se snaží ten vesmír smrsknout zpátky. Jo, všechny ty galaxie se přitahují a působí na sebe. Takže samozřejmě otázka zní, v jakém jsou vztahu tyto dva fenomény. No, pokud je hustota nadkritická, to znamená, té hmoty je hodně, tak by mohla způsobit, že ten vesmír se zabrzdí a splázne se zpátky. Pokud je té hmoty málo, tak ten rozfuk bude pokračovat dále. A to jsou ty takzvaná Friedmanova řešení, různé scénáře vývoje vesmíru, nekonečné rozpínání, Big Rip, anebo eventuální kolaps, Big Crunch. Z dat, která máme dnes, to vypadá na tento scénář. Někde mezi těmito dvěma křivkami. Nicméně to měření vyžaduje poměrně přesné nástroje. Momentálně sonda Planck, nejpřesnější sonda, která může měřit i takovéto efekty, je ve fázi, kdy bude publikovat svá data, nebo teda už publikovala jednu část, ale čeká se na zpřesnění a na detailní zkoumání. Nicméně vypadá to na věčný rozfuk. To se Einsteinovi nelíbilo. A když si budete někdy o něm číst, tak se říká Einstein's biggest blunder, jeho největší omyl. Jemu se ta vize toho nestacionálního vesmíru nelíbila, takže on do těch rovnic zavedl konstantu lambda, kterou tam prostě takhle připsal, která ten efekt anulovala a vrátila to do toho scénáře, že ten vesmír prostě je stacionární. Poté nakonec od toho ustoupil, protože tíha důkazů ho přesvědčila, ale nálada nebyla tehdy taková, jako jak jako vesmír s počátkem, co to jako je, jako kdy ten počátek je a kde je, a plodilo to spoustu nepřímých otázek, takže samozřejmě nejjednodušší bylo se jich zbavit. Tady máte ty demonstrované případy, v případě těch různých hustot. A ještě poznámka k tomu, že zase nepředstavujte si, že se rozpíná prostor. Rozpíná se časoprostor. To znamená, jeden z efektů například je, že světlo, což si může představit prostě jako vlnu, jako jste viděli předtím, když se v tom vesmíru pohybuje a ten vesmír se rozpíná, tak vlastně ta jeho vlna se natahuje. To znamená, ono přechází v tomto případě z modré barvy do červené. Ne všechno světlo je ve viditelném spektru, jo? Takže můžete si představit, že super, ultra, mega přejde do infra například. Jo? Důležité je toto. Ve vesmíru expanduje jen časoprostor, hmota drží u sebe působením gravitace, to jsou ty dva fenomény. Rychlost světla je lokální omezení na transport hmoty. Neboli já prostě nemůžu něco vzít a někam to přesunout nad světelnou rychlostí. Ale rozpínání časoprostoru toto omezení nemá. Dokonce dnes se můžete třeba podívat, že existují studie, kdy ta rychlost rozpínání už v některých situacích, v některých scénářích vývoje vesmíru předčí tu rychlost světla. Ale to je v pořádku, protože nepřesláváme žádnou informaci. Přesně podle těch pravidel speciální relativity. Protože nedochází transportu hmoty, všichni máme pocit, že se nacházíme v klidu. Rozpínání vesmíru není, že se všichni zvětšujeme. Vaše atomy jsou stále stejně velké a budete stále stejně velcí za miliardu let, kdybyste žili.
jenom ten prostor mezi věcmi, které jsou od sebe oddělené, bude větší. Dokonce se může stát, teď my žijeme v době, kdy vidíme jiné galaxie, ale pokud to rozpínání se zrychluje, představte si civilizaci za 100 miliard let, třeba, pokud ten vesmír ještě vůbec bude existovat, která by se podívala na nebe a viděla by tam nic než svoji sluneční soustavu. Všechno ostatní odletělo pryč. Bylo to odneseno tím rozpínáním. Nebo situace, kdy uvidíte jenom vlastní galaxii. Ostatní galaxie už jsou dávno pryč, nejsou vidět. Protože to rozpínání může předčít i tu rychlost toho světla, tudíž věci, které jsou daleko k vám, už prostě nemusí doletět. Jo? K vám letí to světlo prostě nějakou rychlostí a ten prostor před ním se furt rozpíná a nikdy ho nepřekoná. Tak, to jsem teď říkal. A takže takovou filozofickou věc na závěr, to je v podstatě se blížíme k tomu, že bychom měli přijít do diskuze, což já jsem přesně s tím, co jsem slíbil, ty velké rozměry, příště budou ty malé. A ta filozofická otázka je následující, co to tedy je čas? To si pokusíme odpovědět komplexně z toho, co jsem tu dneska řekl. Galilei, Isaac Newton, klasická mechanika. Definice času neexistuje. Je to neklesající posloupnost, kterou používáme jako parametr pro měření a zkoumání pohybu. Výsledkem je predikce polohy tělesa v čase. Běh času je neměný, absolutní čas, to jste tam viděli. A fyzikální zákony nemají reverzibilní tvar. To znamená, že v principu se všechny děje mohou odehrát opačně. Jo, to je ten koncept úplně ze začátku. Albert Einstein, speciální relativita. Čas vystupuje jako parametr, ale běh času není absolutní. Intervaly mají různou délku v závislosti na pohybu pozorovatele. A Albert Einstein, obecná relativita. Tělesa zakřivují čas a prostor svojí vlastní přítomností. Čas a prostor jsou vlastností těles, nemají bez těles smysl. Tělesa tím, že zakřivují čas a prostor, jej sama vytvářejí, projevem je gravitace, projevem toho vytváření, tohoto zakřivení. Bez materiálního světa čas a prostor neexistují. Otázka tedy zní, když to tady takhle pěkně ještě ukážu, pokud to je s časem a prostorem tak, že se vlastně jedná o vlastnost hmoty, tudíž budete mít vesmír bez hmoty, nebude čas a prostor v něm existovat a ptát se otázka, kde ten vesmír je nesmyslná, protože nikde není, protože prostor není. Otázka poslední je, co je tím směrem tedy času, protože jak bylo řečeno na začátku, je to teda neklesající posloupnost a je možné ten s tím směrem nějak pracovat, protože v prostoru můžete, no, jako já tady, kroužit, ale v čase ne. Máme tři takové definice toho směru času. Ta psychologická vychází z vaší zkušenosti. Pamatujeme si minulost, nikoli budoucnost. Čas míří do budoucnosti směrem k jevům, jejichž výsledek nepředpovídá pomocí paměti. Termodynamická šipka času, tu někteří z vás mohou znát, ta vychází z termodynamických zákonů, které říká, ta šipka teda je definovaná tak, že čas míří ve směru narůstající neuspořádanosti uzavřených systémů. To jiné zdroje věty termodynamické jako experimentální fakt. Pravděpodobně jste někdy slyšeli o pojmu entropie, možná někteří z vás. Entropie je veličina, která v uzavřených systémech kontinuálně roste. Můžete si to vykládat jako, že to je důvod, proč se vaše tělo jednou rozpadne a zemřete. Je to důsledkem druhé věty termodynamické. Všechny uspořádané systémy se postupně rozpadají. Promiňte, zase jsem se překlik. Vychází z experimentálních přírodních zákonů, ale zajímavé je, že, jak jsem tady říkal na začátku, v té klasické mechanice většina těch zákonů má reverzibilní tvar. V termodynamice, kterou jsem tady dneska neprobíral, tam jsou zákony, které nemají reverzibilní tvar. A tohle je ještě věc, jako, která je podrobená dalšímu fyzikálnímu zkoumání, protože skutečně existují ve vesmíru interakce a zákonitosti, které nejsou reverzibilní v čase. Nelze je provést v opačném pořadí. Ta poslední šipka času je kosmologická. Čas míří vesmírnou expanzi vesmíru. Hotovo. Neexistuje žádná teorie, která by je nějak propojovala. Já vám tu nabízím tři různé scénáře, jak si to můžete vykládat. Tenhle je asi nejjednodušší. Ti z vás, kteří jsou seznámeni s termodynamikou, si mohou představit toto. Perlička na závěr.
Když se díváte na ten vesmír jako takový, tak jste někde, máte ten svůj dalekohled a díváte se dále a dále, že? Jak to bylo řečeno, když se díváme hodně daleko, vidíme ten vesmír hodně starý. Tudíž otázka zní, co když já dohlídnu na konec? Co tam uvidím? Velký třesk. Ten jeden bod, ze kterého ten vesmír vznikl, uvidím všude na nebi okolo sebe. Jak to, že to tak, takže otázka zní, pokud v této situaci byla veškerá hmota teda nacpaná do jednoho bodu, ten bod je vlastně vnějším obalem toho, co vesmír je, jak to, že je v noci tma? Jak to, že není nebe celé bílé? No kvůli tomu, například kvůli tomu, že to světlo se kvůli rozpínání vesmíru posunuje, jak se mu natahuje ta frekvence, tak některé jeho efekty vymizí. Jiné světlo se absorbuje do materiálu a tak dále, ale je tam ještě jiný důvod, který vychází z kvantové mechaniky, a to je taková jako příprava na příště. Takže tohle to si odneste, že ten krásný vesmír, ve kterém tady žijeme a běháme, je vlastně obalen tím jedním bodem, ze kterého vznikl. Tak, to je všechno.